dostávám se ze Sanuru do Legianu, jedu taxíkem a tady je vlastně vidět, jaký je tady provoz, kolik je tady motorek zleva zprava, ze všech stran. Krhel. What's your name? Kotut. Kotut. Ibu Kotut. Number four. Mm-hmm. Yeah. Jupiter number one. Number one. Jupiter. Mm-hmm. Yeah. GPD. Yeah. Bayan, not Bayan. Number one, Wayan. Ah, it's okay. Number two, Madi. Madi. Ah. Okay. Hey, 60. Tak jsem si tady nechal spravit náramek, který vozím sebou na cesty a dva jsem si tady koupil na památku.